Čau, Mára z Bajstoku, zdravím vás u nového videa. Dneska tady mám Rocky Mountain Vertex Carbon 70. Pojďme se na něj podívat. Rocky Mountain je kanadská značka, která se zaměřuje na bajky čistě do terénu. Co se týče tohohle modelu, tak to je takovej ohrožený druh. Rocky Mountain ve svém portfoliu v podstatě nemá čistokrevný XC-čkový kolo. Jsou to většinou takový downcountry kola, které jsou určený na takový jako trailový ježdění, lehký trailový ježdění v kombinaci s XC. Tohle, to, co tady dneska mám, to je karbonový hardtail, který svojí geometrií vychází z XC-čkových modelů a je to takovej, řeknu, osamocený druh v tom portfoliu značky Rocky Mountain. Tenhle ten model zaujme hlavně svým rámem. Jde o karbonový pevný rám, který je vyrobený technologií, kterou Rocky Mountain nazývá Smooth Wall Carbon. Jde o to, že při výrobě těch trubek se využívá, se vkládá dovnitř do té formy tuhý jádro. A to funguje tak, že dovnitř se nesoukají takový ty nafukovací balonky, ale opravdu tvrdá forma, která se pak vyndává z toho tvarování, z té formy. A díky tomu vevnitř ten karbon je zpracovaný velmi čistě a nedochází k přebytku toho materiálu v případě toho nafukování těch balonků uvnitř té formy. Když se podíváme na geometrii tohohle rámu, tak úhel hlavové trubky tady je nějaký 69,5 stupně. Co se týče reache ve velikosti L, tak tady máme číslo 435 mm. Tenhle ten rám není, řeknu, tak jako trendy se dneska vyrábí hodně předkupnutý vidlice. Je to díky tomu, že se jezdí na čím dál složitějších, terénnějších tratích. Tenhle ten model je klasický XC-čkový speciál, který je díky své geometrii dobře ovladatelný ve velké šířce povrchů a myslím si, že zaujme kde jakýho hltače kilometrů. Co mě hodně potěšilo, když jsem poprvé tenhle ten model viděl, tak byl určitě jeho design. Rám je nalakovaný čirým průhledným lakem, a přes který krásně vidíte ty skládaný UD karbonový vlákna. A do toho jsou v podstatě designové samolepky pod lakem ve formě javorového listu s designem stříbrno-šedej. A doplňuje to takovej, řeknu za mě, relativně zlatej nebo šedozlatej nápis Rocky Mountain. A ten rám vypadá naživo výrazně líp než na fotkách nebo na videu. Takže za mě stojí za to si tenhle rám osobně prohlídnout někde na prodejně nebo klidně i u nás. Co se týče vybavení tohohle bajku, pojďme se na to podívat. Když budeme se bavit o rámu, tak asi standardem je tapered hlava, boostový osy pevný. Co se týče té vidlice, tak vepředu pruží vidlice Fox 32 Performance, která nabízí zdvih 100 mm. Co se týče toho drivetrainu, tak jsou zde vybavený kliky Race Face Effect s převodníkem Narrow White, který má 32 zubů. A vzadu najdeme kazetu Deore XT od Shimana a taktéž přehazovačku Deore XT. Samozřejmě kazeta je s rozsahem 10,51, takže se nemusíte bát, že byste někde kuforovali v nějakém těžkém kopci. Ten rozsah je opravdu veliký. Co se týče brzd, tak tady je zase klasicky použitá čistá sada. Najdeme tady dvoupískové brzdy, taktéž od Shimana řady XT a je tady použitá iSpec specifikace brzdové páky na pravé straně, kde je uchycený řazení, taktéž stejné řady Deore XT. Pojďme se podívat na zapletená kola. Najdeme tady zapletená kola na náboji. Vzadu je to náboj DT Swiss 370 a vepředu najdeme náboj Rocky Mountain. Jsou zapletená na rávcích VTB STI 27 Lite, takže je to ta lehčí specifikace toho rávku. A na nich jsou obutý pláště Schwalbe o šířky 2,25 a jde konkrétně o model Racing Ralph ve specifikaci Addict Speed. Samozřejmě, že tohle kombo je bez duš ready. V příbalu toho kola dostáváte bezdušový ventilky, takže není problém tenhle ten celý systém přehodit na bezdušovej. Poslední položkou ve specifikaci jsou použitý řídítka, představec, sedlo a sedlovka. Co se týče tohohle komba, tak tady najdete hliníkovou verzi od Rocky Mountain, jde o hliníkový řídítka s představcem a sedlovka, je to krásně čistě designově k sobě. Co se týče sedla, tak tady je taktéž použitý sedlo od Rocky Mountain a na řídítkách jsou namontovaný gripy Ergon.
Suma sumárum, pokud hledáte XC-čkovou střelu s dobrou hmotností a karbonovým kvalitním rámem, tak určitě Vertex Carbon 70 je super volbou. Dostáváte druhou nejvyšší výbavu od Shimana a za mě kvalitně dobře zpracovaný výrobek od legendární značky Rocky Mountain. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud máte víc otázek k tomuhle bajku, tak je klidně postněte dolů pod video, do komentářů, v rámci možností zodpovím. A v případě, že se vám video líbilo, klidně dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a nikdy u dalšího videa. Díky, čau. We'll be right back.